Děkuji a já zase přečtu tady povinnou propagandu. Martin Šťáva vystudoval informatiku a pokračoval jako spoluzakladatel ve startupech You Like It, to je dobrý název, a The Game. You Like The Game. Právě ze společností You Like It se následně vyvinula dnes již proslulá vývojářská společnost, a teď já, to je Strive, a nebo se to čte STRV nebo STRV? STRV. STRV, která si sebevědomně probíjí cestu ve světě IT. Martin pak u tohoto hvězdného vývoje, to je od vás ten text? Ne. Jsme psali my, jo, to je hrozný. Tohoto hvězdného vývoje nemohl jakožto spoluzakladatel chybět a ve STRV nyní působí jako CTO. Takže 10 minut začíná teď a já poprosím o prezentaci fuck upu. A na mě to gesto. Tak, dobrý večer. Děkuju za pozvání a za představení. Já chci říct, že jsem to nepsal. To bych si nedovolil. Já jsem stejně jako Jakub taky programátor, takže taky nejsem zvyklý, že by mě zvali na takovýhle akce, tak jsem z toho trochu nervózní. A ani ty dvě piva to nespravili. A já bych ještě, mě napadlo něco dodal k tomu úvodnímu představení. Já kromě toho, že jsem vlastně jako spolu založil tu firmu, ze kterého se vyvinulo STRV, tak jsem nikdy nic předtím nedělal. To je moje první a jediná pracovní zkušenost, takže vlastně v tom, co dělám, jsem extrémně juniorní. A tím pádem to je vlastně příčina jednak mojí jako absolutní neskušenosti a toho, že veškerý fuck-upy pracovní, který jsem se kdy dopustil, tak se promítají do STRV. A je to i zdroj jakoby nesmírně legračních situací uvnitř STRV, protože my třeba teďka hodně rosteme, nabíráme hodně lidí a já dělám s každým novým člověkem vždycky takový to úvodní interview a ptám se ho na jeho praxi a předchozí zkušenost a já žádnou nemám. A vlastně my pořád hledáme lidi, který by měli schopnosti a který by uměli věci, ze kterých já vlastně neumím nic. Takže tak. Mě to připomnělo, že my, když jsme začínali, ještě s kolegou Davidem Semerádem, který je náš CEO, který je teď v Americe, tak já jsem byl ještě na střední škole a to je takový můj první fuck up. A protože mě to na té střední škole moc nešlo, ani mě to moc nebavilo, a takže jsem víceméně, až to bylo takový ten víceletý gimpl, takže to utrpení trvalo ještě okolo to díl. A každý ten rok víceméně fungovalo stejně. Vždycky na začátku byly takový ty první dva týdny, kdy to má každý stejný, když ještě žádné známky nejsou a když si člověk připadá, že ještě jako by to mohlo být dobrý. Pak přišla série pětek a na konci, protože na druhou stranu jsem zase nechtěl propadnout, tak jsem to jako těsně vytáhl na čtyřky, díky tomu, že ten aritmetický průměr, čím víc tedy vlastně na tom okraji, tím víc je volatilní, dá se víc jakoby pohnout s tím. Takže dostat to z pětky na čtyřku není moc těžký. A tam jsem vlastně na té střední škole, a teď jsem chtěl z toho to poučení vyvodit, že jsem vlastně intuitivně objevil takový ten startupový princip, který už tady dneska zazněl, myslím v té první prezentaci. Jestli můžu tam hodit další. To je ten Minimum Viable Product, MVP, což je vlastně jakoby MVP, to je, dá se říct, minimální úsilí, který musí ta firma vyvinout, aby mohla jít s něčím na trh. Respektive, dá se říct, to je to minimum peněz, za který by mělo být hodně muziky, tak to je ten můj posun z 5 na 4. Takže tak, no, ten kolega, jak jsem zmiňoval, David Semerád, který je CEO STRV teďka, tak se mnou studoval tu samou střední školu. My jsme se tam poznali a když jsme začínali, tak on už byl vlastně na výšce. A zjistili jsme, že jednak jemu to taky nešlo moc na střední. Zjistili jsme, že nám to obou nejde, že nic neumíme, takže bychom mohli aspoň ten startup dělat. A tak jsme začali a rozhodli jsme se po nějakém čase, že budeme dělat mobilní aplikace, že budeme dělat vlastně klientské projekty, aplikace pro iPhone, Android. No a první náš projekt, byli jsme trošku, což je taky trošku fuck up, byli jsme s tím naším rozhodnutím tak půl roku napřed oproti tomu, jak byl připravený ten český trh. To znamená, že vlastně půl roku v kuse jsme neměli žádný zákazníky, protože nikdo o žádných mobilních aplikacích nevěděl. A
půl roku ještě není tak hrozný, ale potom se nám ozval první zákazník. Ozval se nám telefonicky, zrovna když já jsem spal a probudilo mě to. A nicméně jsem na to nějak jakoby, jak až tak až zvládnul odpovědět. A byla to firma, která dělala výlepy nějakých jakoby, reklamních ploch a potřebovali mobilní aplikace na iPhone, a to není až tak zajímavý, ale byl to vlastně první v životě můj klient, ke kterému jsem šel někam na schůzku. David byl v tu dobu ve Španělsku, takže já jsem tam jakoby šel sám. A byl jsem na to absolutně nepřipravený, ale naštěstí ten produkt nebo ten projekt si vymysleli tam v té firmě nějaký dva ITáci a s něma ta domluva celkem jakoby byla, tak jsme si byli blízko, že jsme všichni programátoři, tak to celkem šlo. Až do bodu, než tam do té zasedačky přišla ředitelka celé té firmy, kterou já jsem předtím potkal na chodbě, ani jsem ji nepozdravil, protože vypadala, že je nějaká tam uklízečka nebo to. A přišla, pozdravila a hnedka první otázku, měla takový jako ostřejší start, a hned jako první otázku mě dala, to jestli můžeme na další slide, to je taková otázka, na kterou v životě nezapomenu už, a to bylo, stojí za vámi nějaký kapitál. A problém by nebyl, já jsem to jako úplně nečekal, že to začne takhle ostra, a problém by nebyl úplně tak v tom, že za náma žádný investor nestál. To se tak nějak očekávalo, to ani není tak jakoby u firmy toho našeho typu běžný, ale problém spíš byl, že já jsem vůbec ty otázky nerozuměl. Já jsem nechápal, co tím myslí, a ještě jsem tím byl zaskočený, takže jsem se tak intuitivně ohlídl. Zjistil jsem, že za mnou nikdo nestojí. A řekl jsem, že ne. A tím veškerá moje jako autorita, která už tak nebyla moc velká, tak byla pryč. A od té doby už jsem se snažil jenom nějak jako udržet, jak už tak tu důstojnost a nějak odpovídat ty zbylý otázky a to. A no, nicméně naštěstí, my jsme byli tenkrát jediná mobilní firma na českém trhu, tak oni neměli zase tak moc možností. A my už jsme to předtím s těma ITákama jakoby rozjeli, takže oni už měli jakoby nějaký prototyp a tak. Takže nakonec stejně se rozhodli to dělat s náma. Ale já, když jsem z té schůzky potom šel domů, tak jsem z toho byl takový špatný a říkal jsem si, že jako to s tím kapitálem jsem nějak jako úplně nezvládl. Tak jsem si to tak vyčítal, ale pak mě vlastně došlo, že na druhou stranu, jako, že to prošlo, je to prodaný, tak co, že jo? A tak jsem přišel zase intuitivně na takový druhý princip, nebo takový poučení jsem z toho vyvodil, jestli tam můžeme hodit další. Done is better than perfect. Pak mi to přišel ještě Mark Zuckerberg, že vlastně... No. Já jsem si uvědomil, že přesto, že jakoby všechno dělám blbě a není to moc elegantní a ten můj sales pitch nebyl moc profesionální, takže vlastně, co no, tak hlavně, že to prošlo a důležitý jsou ty business goals a ne, jak to člověk udělá, že jo. Tak jsem to nějak vyhodnotil a pak jsem nakonec s tím byl spokojený. No a... Poslední fuck up, co mě napadnul, když jsem připravoval tu prezentaci, tak není přímo náš, ale jednou z našich klientů. A my vlastně pracujeme hlavně pro americký startupy. A americký startup znamená, to jsou obvykle několik co-founderů, kteří získali nějakou investici. A jeden právě z těch našich klientů tak se rozhodnul, a potom, co získali investici, že oni to nebudou dělat tímhletím stylem MVP, že prostě ten trh je nemilosrdný, nic jim neodpustí a že musí ten produkt být perfektní a pak s ním teprve půjdou na trh. A takže s naší pomocí vyvíjeli a ladili produkt rok a dva měsíce. Potom roce a dvou měsíci, kdy si mysleli, že mají ten dokonalý produkt, z jejich pohledu samozřejmě, protože ty zákazníci si o tom nemysleli nic, protože žádný vtru by neměli, tak po tom roce a dvou měsících jsme vydali ty jejich aplikace do těch distribučních, do těch App Storeů. A oni byli tři co-founders. Potom, co jsme to vydali, tak se pohádali ohledně toho, kdo bude CEO, což máme na dalším slajdu, jsem si teď uvědomil, ale bylo to jasný. A skončili. Takže to bylo celý. A vlastně ten rok a dva měsíce vývoje byl úplně k ničemu. Takže z toho jsem vyhodnotil, že ta strategie dělat to rychle a ne moc dobře, ale aspoň to jakoby dokončit, dodělat, poslat dál,
vydat je lepší, než něco ladit dlouhou dobu. Snažit se zachovat si tu pověst, udělat to se nejlepší a potom skončit tímhle způsobem. No, takže to je všechno. Děkuji. Takže já děkuji. Stojí za vámi nějaký kapitál? Pořád nestojí, ale už jsme trošku vydělali něco z vlastního, tak už. Tak poprosím Twitter, máme něco? Ajajajajaj, to je fakt. Tak tam něco pošlete sami, ne? To nevypadá. Takže poprosím dotazy z publika, kde máme první dotaz na Martina. Nevidím. No? Mě by teda osobně zajímalo, STRV jsou nějaké aplikace, které si můžu stáhnout a vyzkoušet, abych tak věděl, co vlastně děláte, nebo na který jste pyšný a který jsou dostupný jako všem v nějakém retailovém módu. Jo, my tím, že ty naši klienti jsou v Americe, tak skoro všechny ty aplikace jsou určený pro americký trh, ale máme svůj vlastní takový spin-off projekt, který jsme vymysleli v STRV a posléze se oddělil do vlastní firmy, to je Order. Nevím, jestli už jenom tak zkusit anketu, kdo zná Order. A dobrý, tak to je lepší, než jsem čekal. Order je vlastně taková, je to nejrychlejší rozvážka jídla v Praze, funguje to tak, ta aplikace se jmenuje Order, psáno Order, takový ten web 2.0 název, to je. A když si to stáhnete na iPhone nebo na Android, tak si můžete objednat jídlo přes oběd nebo přes večeři v Praze, doručí se to do 10 minut kurýrem. Jo, takže si to objednejte, když tak sem, tady jídlo není, ale můžeme to rovnou otestovat. Já poprosím další dotaz, kde máme, tady je. Tak dodělal jste tu střední školu a jak to dopadlo? Děkuju za dotaz. Já ještě dodám jenom k tomu orderu, že dneska to nefunguje, protože se nám rozbily všechny ty kola na krektrově. Takže dneska a včera nerozvážíme. To je takový fakt. Ale k té střední škole, to jsem musel, protože to by se rodičům nelíbilo, kdybych to nedodělal. Já jsem ještě dodělal ještě kus vysoký. Tam jsem to dopracoval až na bakaláře za 5 let, takže to zase jsem ještě dodělal. Tak, no ještě pořád. Máme 2 minuty, jestli se někdo nepřihlásí, tak je to škoda. Jak dlouho nebude fungovat ten order? Zítra už by to mělo jet, no. Co mám poslední zprávy. Ještě jednou, jak? Co byste udělal jinak? To je asi všechno. Já nevím o něčem, co bych udělal jako na první pokus dobře. Nenapadá mě nic, co bych jako vyloženě litoval, že bych to chtěl dělat jinak. A nevím, já myslím, že všechno. Opravdu, jako my jsme udělali špatně každou věc, kterou jsme měli možnost. Takže asi... Tak já děkuju Martinovi, prosím o potlesk a já ještě bych rád předal naše pakat tričko. Kdyby neseděli velikosti, tak smůla.